Byl známý svým úsměvem, ale vojenský diktátor Idi Amin Dada vládl Ugandě železnou pěstí dlouhých 8 let. Ti, kteří oslavovali vojenský převrat, jimž generál v roce 1971 svrhl prezidenta Miltona Obotého, netušili, jak násilné a tyranské bude následující desetiletí. Jeho vláda se vyznačovala brutalitou, která mu vynesla přezdívku Ugandský řezník. Svou pověst si vysloužil díky svým zvráceným výstřelkům, k nímž podle vlastního přiznání patřil i kanibalismus. Prakticky všechna vyprávění o Aminově raném životě jsou rozporuplná, protože nenapsal autobiografii a nikdy neschválil písemnou zprávu o svém životě. Britské vládní záznamy uvádí rok Aminova narození 1925. Nicméně u domorodých Afričanů se v té době žádné záznamy nevedly. V knize vydané v roce 1977, kterou napsal britský poradce v Ugandě pod pseudonymem David Gwin, se Amin narodil v Ugandě a jeho věk je uváděn jako 48 let, což odpovídá roku narození 1928. Podle Aminovy rodiny, ugandské ústní tradice a soudského úmrtního listu se Idi Amin Dada Oume narodil 30. května 1928 v cca 4 hodiny ráno na pracovišti svého otce. Aminův otec byl farmář a příslušník kmene Kakwa, který pocházel z Ugandy, Konga a Súdánu, zatímco jeho matka byla z národa Lugbara. Oba kmeny spadají pod kmen, kterému Ugandané říkají Nubijský, a právě Nubijcu bude Amin po celý život věrný. Aminovi rodiče se rozešli, když byl ještě malý, a on se s matkou přestěhoval do města. Amin nastoupil do muslimské školy, ale brzy je opustil a dostal se jen do 4. třídy. S impozantní výškou 180 cm, schopností mluvit místním jazykem a nedostatkem vzdělání byl Amin pro britské koloniální mocnosti ideální osobou, kterou mohli sformovat poslušného vojáka. V mládí proto tvrdě pracoval na tom, aby získal válečnou kvalifikaci, kterou oceňovali Britové, kteří Ugandě vládli od roku 1894. Po vstupu do armády v roce 1946 se Amin úspěšně odlišil od svých vrstevníků tím, že se zaměřil na svou silnou stránku – atletiku. Mladý vojín byl vynikajícím plavcem, hráčem rugby a boxerem. Jako amatér vyhrál Idi Amin v roce 1951 ugandské mistrovství v boxu v lehké váze a tento titul držel 9 let v řadě. Mezitím byl Amin v roce 1949 povýšen z vojína na desátníka. Byl to první z mnoha jeho významných stupňů na žebříčku moci. Ačkoliv Idi Amin později využil protiimperialistických nálad k získání podpory veřejnosti, počátek 50. let byl jiný. Zde Amin jednal opačně a pomáhal Britům udržet kontrolu nad jejich africkými protektoráty. Především, že bojoval proti africkým bojovníkům za svobodu Mau Mau v Keni a povstalcům v Somálsku. Rychle si začal získávat pověst nelítostného vojáka a postupně stoupal v armádních hodnostech. V roce 1957 byl povýšen na rotmistra a velel vlastní četě. O 2 roky později získal Amin hodnost efendy, nejvyšší hodnost, jakou mohli mít v Ugandě černoští vojáci. V roce 1962 měl Amin nejvyšší hodnost ze všech Afričanů v armádě. Navzdory rostoucímu vojenskému vlivu se Idi Amin Dada brzy dostal do potíží kvůli svým krutým způsobům. V roce 1962 se po jednoduchém úkolu vymítit zloděje dobytka objevily zprávy, že se Amin a jeho muži dopustili brutálních zvěrstev. Britské úřady v Nairobi provedly exhumaci těl a zjistili, že oběti byly umučeny a ubity k smrti. Některé byly dokonce pohřbeny zaživa. Vzhledem k tomu, že Amin byl jedním z pouhých dvou vysoce postavených afrických důstojníků a Uganda se 9. října 1962 chystala získat nezávislost na Velké Británii, rozhodli se Obote a britští úředníci Amina nestíhat. Místo toho ho Obote povýšil a poslal do Velké Británie na další vojenský výcvik. Podle historiků je však důležitější, že Amin a premiér Obote vytvořili v roce 1964 výnosné spojenectví. Jehož kořeny tkvěly v rozšíření ugandské armády a různých pašeráckých operacích. Mezitím Obote v roce 1963 Amina povýšil na majora a v roce 1964 na plukovníka. V roce 1966 obvinil ugandský parlament Amina ze zpronevěry zlata a slonoviny v hodnotě 350 tisíc dolarů od partizánů v Kongu, který měl dodávat zbraně. V reakci na to Aminovy síly zatkli 5 ministrů, kteří tuto záležitost vnesli, a Obote pozastavil platnost ústavy a jmenoval se prezidentem. O 2 dny později byl Amin pověřen vedením celé ugandské armády a policie. O 2 měsíce později Obote vyslal tanky, aby zaútočili na palác Mutesi II., krále kmene Baganda, s ním se dělil o moc. Král uprchl ze země a Obote se tak dostal do čela vlády a Amin do čela vládních sil.
Nakonec mezi Aminem a Obotem vznikla roztržka. Když se Amin dozvěděl, že ho Obote hodlá zatknout za zpronevěru armádních prostředků, chopil se moci vojenským převratem s pomocí izraelských vládních agentů 25. ledna 1971. Vojska věrná Aminovi uzavřela mezinárodní letiště Entebbe a obsadila Kampalu. Vojáci obklíčili Oboteho rezidenci a zablokovali hlavní silnice. Ve vysílání ugandského rádia byla Oboteho vláda obviněna z korupce a zvýhodňování regionu Lango. Po vysílání rozhlasu byly v ulicích Kampy hlášeny jásející davy. Amin, který se prezentoval jako voják, nikoli politik, prohlásil, že vojenská vláda zůstane pouze jako přechodný režim do nových voleb, které se budou konat po normalizaci situace. Slíbil, že propustí všechny politické vězně. Ironickým zvratem osudu byl Obote donucen odejít do exilu stejným mužem, kterého považoval za svoji pravou ruku. Vrátil se až po konci děsivé vlády Idi Amina. Ugandané byli obecně nadšení Aminovým převzetím vlády. Nový prezident pro ně nebyl jen vojenským vůdcem, ale charismatickým mužem lidu. Lidé tančili v ulicích. Nepromeškal žádnou příležitost, aby si s obyčejnými lidmi potřásl rukou, zapozoval pro fotografie a zatančil tradiční tance. Díky jeho neformální osobnosti se zdálo, že mu na zemi skutečně záleží. Aminovi pomohlo i několikanásobné manželství. Jeho manželky pocházely z různých ugandských etnických skupin. Kromě 6 manželek měl údajně po celé zemi minimálně 30 milenek. Nejvíce mu však na popularitě přidalo, když povolil návrat těla krále Mutesy do Ugandy a jeho pohřeb ve vlasti. Zrušil Oboteho tajnou policii a udělal amnestii politickým vězňům. Bohužel Amin nebyl tak benevolentní vládce, jak se jevil. Idi Amin Dada se ve stínu věnoval vytváření vlastních zabijáckých oddílů. Jejímž úkolem bylo zabít všechny vojáky podezřelé z loajality k Obotemu. Tato komanda brutálně zavraždila celkem 5000 až 6000 vojáků z různých etnických kmenů, a to přímo v jejich kasárnách. Mezi jeho oběti se brzy zařadili lidé všech společenských vrstev a hodností, včetně novinářů, právníků, homosexuálů, studentů a vysokých úředníků. V této atmosféře násilí bylo zabito mnoho dalších lidí z kriminálních pohnutek nebo prostě jen tak. Těla byla často naházena do řeky Nil. Vraždění, motivované etnickými, politickými a finančními faktory, pokračovalo po celých 8 let Aminovy vlády. Přesný počet zabitých není znám. Mezinárodní komise odhadla počet obětí na nejméně 80 tisíc a spíše kolem 300 tisíc. Odhad sestavený exilovými organizacemi uvádí počet zabitých až na 500 000 lidí. Ve své knize Henry Kiemba, který byl 3 roky ugandským ministrem v Idi Aminově vládě, uvádí. Aminovo bizarní chování částečně pramenilo z jeho kmenového původu. Stejně jako mnoho jiných válečnických společností je i Aminův kmen Kakva známý tím, že praktikoval krvavé rituály na zabitých nepřátelích. Ty spočívaly v odříznutí kusu masa z těla, aby si podmanili ducha mrtvého, nebo v ochutnání krve oběti, aby se duch stal neškodným. Takové rituály u Kakvu stále existují. Aminovy praktiky nekončí ochutnáváním krve. Několikrát se mě i ostatním chlubil, že jedl lidské maso. Jeho neschopnost řešit politické záležitosti slušně se projevila i v roce 1972, kdy požádal Izrael o peníze a zbraně na pomoc v boji proti Tanzánii. Když Izrael jeho žádost odmítl, obrátil se na libyjského diktátora Muammara Kaddáfího, který mu slíbil, že mu dá, co chce. Amin poté nařídil vyhoštění 500 Izraelců a 80 tisíc jeho Asiatů s britským občanstvím. Ti pocházeli většinou z indického subkontinentu a v zemi se narodili, jelikož jejich předkové přišli do Ugandy za prosperitou v době, kdy Indie byla ještě britskou kolonií. Mnozí z nich vlastnili podniky, včetně velkých podniků, které tvořily páteř ugandského hospodářství. Amin vyvlastnil podniky a majetek Asiatů a Evropanů a předal je svým stoupencům. Bez zkušených majitelů a vlastníků byly podniky špatně řízeny a mnoho průmyslových odvětví se zhroutilo kvůli nedostatku provozních znalostí a údržby. To se ukázalo jako katastrofální pro již tak upadající ugandskou ekonomiku. 90% daňových příjmů země v té době tvořili Asiaté. Jejich odstraněním přišla Aminova administrativa o velkou část státních příjmů a ekonomika se téměř zhroutila. Všechny tyto události zhoršily Aminův mezinárodní obraz, ale zdálo se, že mu to bylo jedno. Sovětský svaz pod vedením Leonida Brežněva se stále více zajímal o Ugandu jako o strategickou protiváhu vnímaného čínského vlivu v Tanzánii a západního vlivu v Kenii. V listopadu 1973 vyslala do Ugandy vojenskou misi. Ačkoliv Sovětský svaz nemohl poskytnout finanční prostředky v takové výši, jakou měl k dispozici západní mocnosti, rozhodl se poskytnout Aminovi vojenskou techniku výměnou za jeho podporu. Amin také poslal několik tisíc Ugandianů do zemí východního bloku na vojenský, zpravodajský a technický výcvik, zejména právě do Československa.
polovině 70. let se tento ugandský diktátor stával stále nevyzpytatelnějším, represivnějším a skorumpovanějším. Běžně měnil své zaměstnance, měnil cestovní plány a způsoby dopravy a přespával na různých místech, kdykoliv to bylo možné. Aby si Amin udržel lojalitu svých vojáků, zahrnoval je drahou elektronikou, whisky, povýšením a rychlými auty. Důležitější však je, že Amin nadále dohlížel na vraždění stále většího počtu svých krajanů. Desetitisíce Ugandanů byly nadále násilně zabijeni z etnických, politických a finančních důvodů. Jeho metody vraždění byly stále sadističtější. Šířily se zvěsti, že ve své lednici uchovává lidské hlavy. Údajně nařídil naháze 4000 postižených lidí do Nilu, aby je roztrhali krokodýly. A několikrát se přiznal ke kanibalismu. Jedl jsem lidské maso. Je velmi slané, ještě slanější než leopardí maso. V té době už Amin využíval většinu státních prostředků na ozbrojené síly a na své osobní výdaje. Klasický princip vojenských diktatur 20. století. Někteří připisovali Aminovu krutost závratným účinkům absolutní moci. Jiní se domnívali, že jeho vláda se shodovala s pozdním stádiem syfilidy. V počátcích své vojenské služby byl obviněn z léčení této pohlavní choroby a v polovině 70. let jeden izraelský lékař, který sloužil v Ugandě, řekl telavivským novinám. Není žádným tajemstvím, že Amin trpí pokročilým stádiem syfilidy, která způsobila poškození mozku. Navzdory jeho brutální vládě zvolila Organizace africké jednoty Amina v roce 1975 předsedou. Jeho vyšší důstojníci ho povýšili na polního maršála a v roce 1977 africké země zablokovaly rezoluci OSN, která by ho pohnala k odpovědnosti za porušování lidských práv. V červnu 1976 učinil Idi Amin jedno ze svých nejslavnějších rozhodnutí, když pomohl palestinským a levicovým bojovníkům, kteří unesli letadlo společnosti Air France z Tel Avivu do Paříže. Jako silný kritik Izraele umožnil teroristům přistát na letišti Entebbe v Ugandě a poskytl jim vojáky a zásoby, zatímco drželi 246 cestujících a 12 členů posádky jako rukojmí. Teroristé vzali rukojmí s cílem vynutit si propuštění 40 palestinských a přidružených bojovníků vězněných v Izraeli a propuštění 13 vězňů ve 4 dalších zemích. Po přistání letadla bylo na podporu únosců nasazeno více než 100 ugandských vojáků a Amin, který byl o únosu od počátku informován, teroristy v Entebbe osobně přivítal. Po přesunu všech rukojmích na zrušené letiště únosci oddělili všechny Izraelce a několik Židů, kteří nebyli Izraelci, od větší skupiny cestujících a následně přemístili do samostatné místnosti. Během následujících 2 dnů bylo 140 neizraelských rukojmích propuštěno a odletělo do Paříže. 94 zbývajících cestujících, z nichž většinu tvořili Izraelci a 12členná posádka Air France byly nadále drženi jako rukojmí. Zástupci izraelské vlády zpočátku diskutovali o tom, zda ustoupit nebo reagovat silou, protože únosci vyhrožovali, že pokud nebudou propuštěni určití vězni, zabijí 106 zajatců. Na základě zpravodajských informací poskytnutých Mosadem bylo rozhodnuto, že izraelská armáda povede záchrannou operaci. Po startu letěla operační skupina po mezinárodní letové trase nad Rudým mořem, většinou ve výšce maximálně 30 metrů, aby se vyhnula radarové detekci egyptskými, sudánskými a saudsko-arabskými silami. Izraelské jednotky přistály v Entebbe 3. července ve 23 hodin večer, přičemž dveře nákladového prostoru byly již otevřené. Protože nebylo známo správné uspořádání letiště, první letadlo málem sjelo do příkopu. Izraelci si přivezli černý Mercedes, který vypadal jako vozidlo prezidenta Idiho Amina, a Land Rovery, které obvykle doprovázely Aminovy Mercedesy. Izraelci doufali, že je budou moci použít k obejití bezpečnostních kontrolních stanovišť. Když letadla přistála, členové izraelského přepadového týmu jeli z vozidly k budově terminálu stejným způsobem jako Amin. Avšak když se přiblížili k terminálu, dvě ugandské hlídky, které věděly, že Idi Amin si nedávno koupil bílý Mercedes, nařídili vozidlům zastavit. První komando z hlídky zastřelili pistolemi s tlumičem. Izraelské komando v jednom z následujících Land Roverů zahájilo palbu z netlumené pušky. V obavě, že únosci budou předčasně varováni, se útočný tým rychle přiblížil k terminálu. Po náletu se izraelský přepadový tým vrátil do letadla a začal nakládat rukojmí. Ugandští vojáci na ně přitom stříleli. Izraelské komando palbu opětovalo a způsobilo Ugandanům ztráty. Během této krátké, ale intenzivní přestřelky stříleli ugandští vojáci z letišní kontrolní věže. Izraelci dokončili evakuaci rukojmích a odletěli z letiště. Celá operace trvala 53 minut, z toho útok trval pouze 30. Všech 7 přítomných únosců a 33 ze 45 ugandských vojáků bylo zabito. Amin byl rozhořený, když se o náletu dozvěděl a údajně se chlubil, že by Izraelcům dal za vyučenu, kdyby věděl, že udeří. Po náletu nechal zatknout 14 vojáků podezřelých ze spolupráce s Izraelci.
Jakmile byli tito vojáci shromážděni v místnosti v kasárnách, 12 z nich zastřelil pistolí. Amin také nařídil zabít stovky Keňanů žijících v Ugandě jako odvetu za pomoc Keni Izraele při nájezdu. Uganda zabila 245 Keňanů, včetně zaměstnanců letiště v Entebbe. Aby se vyhnuli masakru, uprchlo z Ugandy přibližně 3000 Keňanů jako uprchlíci. Po rozpačitém vývoji událostí nařídil Amin popravu jednoho z rukojmích, 74-leté britsko-izraelské ženy, která během krize onemocněla a léčila se v ugandské nemocnici. Britské dokumenty zveřejněné v roce 2017 odhalily, že Dora Blochova byla s křikem vytažena z nemocničního lůžka, zastřelena a vhozena do kufru vládního auta. Tělo bílé ženy bylo později nalezeno na cukrové plantáži vzdálené 19 mil, ale bylo příliš spálené a znetvořené na to, aby ho bylo možné identifikovat. Aminova nesmyslná odplata ještě zhoršila jeho mezinárodní image a poukázala na jeho stále nevyspytatelnější chování. Koncem 70. let Amin své destruktivní metody ještě více zintenzivnil. V roce 1977 nařídil zabití významných Ugandanů, jako byl arcibiskup a ministr vnitra. Když pak Britové po incidentu v Entebbe přerušili s Ugandou veškeré diplomatické styky, prohlásil se Amin za dobyvatele britského impéria. Tento směšný titul byl jen dalším doplňkem k diktátorovu popisu sebe sama jako boha. Jeho excelence doživotní prezident, polní maršál Al-Hadži, doktor Idi Amin, VC, DSO, MC, CBE, pán všech zvířat země a ryb moře a dobyvatel britského impéria v Africe obecně a Ugandy zvláště. Jeho titul ho však nemohl zachránit před zhoršující se ekonomickou situací. Ceny kávy, hlavního ugandského vývozního artikulu, v 70. letech 20. století prudce klesly. V roce 1978 Spojené státy, na které připadala třetina ugandského vývozu kávy, přestaly s Ugandou obchodovat úplně. Aminova moc byla stále slabší, protože se zhoršovala ekonomická situace a jeho vláda se setkávala s odporem obyvatelstva. V té době již mnoho Ugandanů uprchlo do Spojeného království a dalších afrických zemí, zatímco mnoho jeho vojáků se zbouřilo a uprchlo do Tanzánie. Amin se zoufale snažil udržet u moci, tak využil poslední možnosti, které měl. V říjnu 1978 nařídil invazi do Tanzánie a tvrdil, že vyvolala nepokoje v Ugandě. Tanzanské síly nejenže útok odrazily, ale vpadly do Ugandy, což bylo pro despotu nečekané. Dne 11. dubna 1979 obsadili tanzanští a exiloví ugandští vojáci hlavní město Ugandy Kampalu a svrhli Aminův režim. Vzhledem ke svým kontaktům s Kadáfím, Idi Amin nejprve uprchl do Libye a vzal sebou své 4 manželky a více než 30 dětí. Nakonec se přestěhovali do Džidy v Saudské Arábii. Tam zůstal až do roku 1989, kdy na falešný pas odletěl do Kinshasy, město v tehdejším Zairu, dnes v Demokratické republice Kongo. Okamžitě byl zatčen. Saudská Arábie nakonec souhlasila s jeho návratem do země a Idi Amin tam strávil zbytek života. Amin zemřel 16. srpna 2003 po selhání mnoha orgánů, když ho jeho rodina odpojila od přístrojů. O 3 roky později jeho postavu slavně stvárnil herec Forest Whitaker v Oscarovém snímku Poslední skotský král z roku 2006. Pojmenovaném tak proto, že Amin tvrdil, že nekorunovaným skotským králem. Brutální diktátor nakonec přinesl hospodářskou zkázu, sociální nepokoje a dohlížel na vyvraždění až 500 000 lidí. Nikdy nebyl souzen za své činy. Nelze popřít, že jeho přezdívka Ugandský řezník byla zasloužená.